Dobrý den, jmenuji se Jana Veselá. Moc ráda bych vám představila moji novou knížku. Najdete v ní základy práce s modelovacím stříbrem. Dohromady 33 návodů na konkrétní šperky krok za krokem. Pracovalo na ní se mnou 22 výtvarníků z celého světa. Hard clay silver je zvláštní materiál z Japonska. Je to velmi dobře tvarovatelná hlína, která se po vypálení promění v kov v ryzí stříbro. Tak trochu jako v dílně starých alchymistů. Práce s ním je jednoduchá a zvládne i dítě, pokud člověk ví, jak na to. Nejsou potřeba složité nástroje, pece, vybavení. Úplně stačí základní pomůcky, které najdeme v každé domácnosti a malý plynový hořák. S málem se tak dá dosáhnout neuvěřitelných výsledků v relativně krátkém čase a to je na tomto úžasné. Když si po obědě sednete k modelovacímu stříbru, večer už můžete mít svůj šperk na sobě. Můžete vytvořit náhrdelník, náušnice, prsteny, pracovat v ploše i v prostoru různými technikami, které vám představím krok za krokem.